6. března 2013 byla v suterénu Petřínské rozhledny otevřena výstava Věže z Merkuru. Začátky slavné české hračky stavebnice Merkur se pojí s rokem 1920. Tehdy založil Jaroslav Vancl firmu Inventor, jejíž vznik se uskutečnil po patentování originální konstrukce dětské kovové stavebnice Inventor. Jednotlivé díly z kovu se k sobě zpočátku spojovaly kovovými háčky. Od roku 1925 přichází s novým systémem a kovové části se k sobě spojují maticemi a šroubky. Rovněž je z této doby užívá název Merkur. Výstavu nám přiblíží ředitelka muzea hlavního města Prahy, paní doktorka Zuzana Strnadová. Výstava Věže z Merkuru je první výstavou, kterou Muzeum hlavního města Prahy pořádá na Petřínské rozhledně po tom, co jsme převzali Pražské věže 21. ledna tohoto roku. My jsme se sběratelem Merkuru, panem Jiřím Mládkem, spolupracovali již v minulosti. Uspořádali jsme dvě výstavy v Muzeu hlavního města Prahy. A když jsme se zamýšleli, jaké téma by bylo nejlepší na tu první výstavu na Petřín, napadl nás právě Merkur, protože jsme věděli, že mimo jiné právě z Merkuru stavěl pan Vládek i věže. Tady ten model Petřínské rozhledny, tak ten, to je taková standardní záležitost. Když se daří, tak to je otázka 2-3 měsíců. Tohle to byla věc, stavěl jsem ji přes léto v roce 2006. Ten Merkur má skutečně bohaté možnosti, například známá je situace u akademika Wichterleho, který udělal zařízení, na kterém se strojí první kontaktní čočky na světě. Bohužel se to u nás moc nevyužilo, využili dneska Američani, ale faktem je to, že když ho to napadlo, že by to mohl dělat, tak se k tomu použil, šáhnul po tom nejbližším, nejjednodušším a nejuniverzálnějším po Merkur. V loni to byl ale Stejskalu z gymnázia z Letohradu, který pomocí Merkuru zdůvodňoval některé jevy při výrobě nanovláken, materiálu budoucnosti, a v elektrostatickém poli je usměrňoval při jejich výrobě a měl to samozřejmě také na zařízení, které bylo sestavěno převážně z Merkuru. To experimentování bez toho Merkuru si myslím je podstatně složitější a finančně náročnější. Jinak ta výstava zahrnuje nejenom historii Merkuru, krásné exponáty, ale je možnost i na místě na vlastně dvou takových velkých herních stolech si z Merkuru něco postavit a také při příležitosti této výstavy byla vyhlášena soutěž, kdy návštěvníci, ale i lidé, kteří mají Merkur doma, můžou udělat svoje stavby z Merkuru, vyfotit je a poslat nám je a tato výstava pak bude vlastně doplněna těmi nejlepšími výrobky z Merkuru. Pánům architektům, a já jim za to velice děkuji, podařilo vytvořit unikátní prostředí, který si myslím, ty děti bude přímo nakopávat k tomu, aby si s tou stavebnicí tam dole hráli. Výstava byla připravena a tedy teď je otevřena, bude otevřena až do března příštího roku, kdy tady na Petříně bude instalována stálá expozice o historii Petřínské rozhledny.